Dobrý den, já jenom tak v rychlosti asi okomentuju pár fotografií. To je výtvarný ateliér, který vznikl asi před 16 lety v uprchlickém táboře v zastávce u Brna. Jestli tam byly nějaké hvězdy, tak David Kubu, později Eva Kaličínská a Tomáš Valčík, který je tam dosud. Ateliér už samozřejmě nefunguje v této podobě, ale největší hvězdy byli klienti. Ti klienti chodí po téhle planetě, vy to víte z médií v současné době. Tohle věc, která vznikla na zastávce a potom v pobytovém středisku v Kostelci, neustále se přemalovává a byla následně vystavena v domě pánů z Kunštátu. To jsou jejich cesty samozřejmě, to jsou cesty lidí, se kterými pracujeme v rámci našich sociálních projektů. Tadyhle samozřejmě vidíte, že chodí různým způsobem, mimochodem to bylo zajímavé téma. Zjistíte za chviličku, že jako se tam hodně rozvíjí koně a svatby, což jsou mimochodem dvě varianty, jak zdrhnout do nějakého stavu, ve kterém se zrovna nacházíme. Tohle je chlapec, který byl na jednom kurzu, který jsme pořádali se mne s tým Temešerl v Seči. Tadyhle vidíte jako smutnou věc vlastně, protože to vzniklo opravdu asi 10 let předtím, než stejní uprchlíci o něco teda třeba jiní začali plavat po středozemním moři. Že tady si aspoň hrajeme s data projektorem a s láskou. Tadyhle samozřejmě nevím, proč je ta fotka špatně viditelná, protože ona je menší a chtěl jsem vám tadyhle ukázat jednu holčičku z Kostelce na Torlici a to, co vlastně ona potřebuje. To je také data projektora, grafika a ona vlastně chce jenom domov, sedí u stolu, tohle kulatý stůl a to se nám jak trošinku vymklo. Tadyhle vidíte vlastně podobnou fotografii jejího kamaráda, který to dělal na stejném kurzu pod vedením našich studentů také v Kostelci. To jsou základní témata, domov, doma, klid, ticho, to je to důležité a podstatné, co jim chybí. Uprchlíkům se v této prezentaci věnují jako z důvodu zřejmých jako nejvíce, potom přejdeme na nějaký sociální projekty jako celek. Tohle jsou sourozenci. Pelzin je ta starší, mladší je Aržin a za chvíli uvidíme jejich díla. Strávili v uprchlickém táboře v Kostelci, my jsme znali asi 7 let, jo. Za chviličku uvidíte, čeho jsou schopni. Tohle je třeba návštěva staroměstského náměstí, kdy ta starší Pelzin jela na výlet. Mimochodem tam, jak vidíte tu zadu, napravo nahoře těch dětí, jak mají ty ruce nahoře, to je celá ta rodina, těch dětí bylo 8 a napravo je maminka s tatínkem, jo. Ona nešla do školy a malovala, kreslila to asi 2 dny. Potom dostala nadaný. Tohle kreslila její sestřička, to je ta svatba, kterou jsem zmínil. Tady lítají prachy a to je taková ta představa toho štěstí a krásy. Bude tadyhle ještě jedna nádherná fotografie, kde se snažili, nebo kresba, kde se snažili holky uctít naše studentky, které s nima pracovali na kurzu, protože se jim zdálo, že naše studentky jsou sami, tak je nakreslili jako nevěsty a nakreslili jim ženichy. Někteří mají koně a někteří i meče, jako v jistým slova smyslu si to naše studentky zaslouží, oboje. Tyhle kresby byly vystaveny v různých úrovních, protože my jsme měli představu, že seznámíme s problematikou uprchlíctví v průběhu těch posledních 16 let veřejnost formou výstav galerií. To nám také ovlivnilo výběr materiálu a ukázalo nám to nové cesty prezentace sociálních projektů ve špičkovém galerijním prostoru. Tady vidíte další cílové skupiny, to je diagnostický ústav, tady v Brně na Veslavské, mentálně postižený Nový Zámci u Litovle, romští klienti, se kterými jsme pracovali v rámci jednoho evropského projektu. Nalevo vidíte vynikající fotografii, to bude jednou ministr vnitra nejspíš, a ne náš, jako, a drží samopal, který si vyřezal z dvířek od naší skříně. Tohle je další hvězda. Pan Vašek, 90-letý muž z domova pro seniory na Podpěrové, který taky proměnil u Mariky Kupkové jednou galerii mladých, galerii starých. První výstavu měl ve svých 92 letech na fakultě umění Ostravské univerzity a dělal jenom ve Wordu. Jak tadyhle vidíte, jeho vesmír má vpravdu wordovský řád, jako tohle úplně dokonalý. To miluju, máme to ve 2metrovém formátu, jako ve sbírce na pedagogické fakultě. On praktikuje pořád a má zhruba tak 600 realizací, jo? Začal už měl asi 88 a telefonuje 3x týdně a chce nový výstavy. Tohle tady jeho kolegyně, to je plátno, které je samozřejmě propícháno a učíme stařečky házet.
jako vznikají nám krásné abstraktní malby. Tamhle máte v rohu propojení už s mentálně postiženými, ten op art, to je pan Vašek, když už jsme u toho. Některá děla jsou na prodej, samozřejmě jsou strašně drahá, tak kdyby někdo chtěl, tak prosím. Tady máme další mentálně postižený, dali si svoje zvířátka, to je Nové město, Nové zámky u Litovle. To je velice zajímavá práce. Musíme na každou tu skupinu zvlášť připravovat studenty jedinečně, protože ten projekt široký, komplikovaný, většinou končí i reflexivními semináři. Tady vidíte další práce této skupiny, velký formát dvoumetrový, s klukama můžete udělat jenom pomocí smetáku a musíte mít adekvátní vybavení a trpělivost. Vlevo, jak vidíte tu vertikálu, to jsou kresby od jednoho kluka z uprchlického tábora, který samozřejmě nemohl zobrazovat lidskou figuru. Tady vidíte romské děti, které se nebojí žádného formátu, stačí, když to dostanou. Vlevo, když to plátno, vlevo, když tam vidíte ty malby, ty vychází samozřejmě z techniky, kterou pro sebe rozvinul Peťa Kunčík, což je malíř strašně zajímavý, a který to investoval. Když se nám něco podaří, tak pozýváme hvězdy, který se tím zabývají. U Franty jsme dělali pana Vaška, Blahoslava Rozbořila každý zná, Veronika Bromová dělá sociální projekty, mimochodem i pro naše studenty a dlouhodobě spolupracujeme, a Šiklová přijela, protože jsme ji chtěli. A tohle jsou jako další hvězdy, protože nám na tu vernisáž číslo 500 lidí, z čehož jsem měl radost. No a to je tak všechno o naší speciální výtvarné výchově. My z toho máme studijní program a doufáme, že nám neumřou.